zkusit, můžeš všecko, ale aby to mělo nějaký smysl. Ty študovaná zdravotnice věří na takové kraviny. Léčitelství energie, prosím tě. Podívej se na toto. Zkus to narovnat. Jak narovnat? No narovnat. No to bych musel dát do svěráku, tady kulatinu a... nebo to a krutí, nahřát? Ona to nahřála jenom prstama. Jak prstama? Tak, prstama. A co to říkáš? Ty jsi už já mimo. Já jsem to viděla. Co jsi viděla? Že nahřál někdo třema prstama tohle a takhle to skrutil? No, to jsem viděla. Jak třema prstama? Toto Hergot to drží jak helvetská víra. Toto, to by ani kocourek nenarovná. Ty řekneš třema prstama. Vidíš, jaké jsou tu hňupoviny? To jsou hňupoviny, no. Pro mě to nejsou hňupoviny.